Déjà vous mission. Trying in enemy territory. Peta hudba z jedničky Petrsna. Kept you waiting, huh? No a teď máš vlastně táta a syn, tady to je syn, tady to je táta. Solid Snake. Boss, I've uploaded some photos to your iDroid. Use them as clues to find the locations they show, and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence deja vu mission. Čemu se směješ, ty vole? Jakože syn vypadá, vole, že je syn dělaný z 5 polygonů a táta je dělaný, nevím, z pár tisíc polygonů. Another prisoner. Looks like... It's like a lie. Syn samozřejmě vypadá jinak, že jo? Kdyby byl v jinčí grafice. No má, jaký ty šrouby v těch nohou. Piči, jak tam jsou ještě i ty závěty udělaný, to je sranda. Mně se líbí úplně to vidí těch vlků. Oh!
Tak víš co ty vole, když se dítě narodí, tak taky nevypadá vole úplně nějak epicky, že jo? Je to takový výlisek, vole, takový polotovar menší. Tak to můžeš brát takhle, že jo? Že prostě ten syn vypadá jak polotovar. Já si myslím, že když to dohraju, tak pak budu mít na výběr ten starý skin, ale nevím, to je moje předtucha. Není tady něco? Zase do těch... No. Supervision required for all... Tady už nevím, jestli něco bylo nebo ne. Nebylo nic. Tady je teda Akiba. Someone's in the outhouse. Some soldier with stomach trouble? I think he's gonna be a while. Better leave him alone. Look hard at those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. Photo. Recreate the scene shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. A chopper and two sentries. A box and lights. A surveillance camera with a green light. Where could it be? A soldier and a tank? A car. Jo, už vím, co to má připomínat. The last photo's missing. Oh, sorry, I forgot it. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. Manual. Darkness. Like some kind of blackout. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. To už možná vím, co by to... Buď to bude Psychomantis, anebo... Night vision goggles illuminate the area in front of you in near infrared and display any nearby heat sources. They'll reveal a lot you couldn't see with the naked eye. Vypadá právě epicky, ale až začne řvát, tak je na ples lidí. Kdo začne řvát? Teď nechápu. I say he's having a tough time in there. Better leave him alone. Is that Johnny? No, forget I said anything. Metal Gear... What's that? Metal Gear... Huh? Metal Gear... What? I don't think I remember that one. Metal Gear... Something something... I don't think I remember that one. Oh, Foxhound, do píči, nářez. A fox. A fox. A fox. A fox. Ghost Bible. Metal Gear, something, something. I don't think I remember that one. Metal Gear, something, something. I don't think I remember that one. Be careful. There are directional mines around there. Who am I? One of your fans.
So, you like adventure games? I can read you like an open book. Ej, tak co si děláš prdel, ne? To je čurákovina. Tady ta věc, ty dvě věty, co to, co říkal, tak to bylo z jedničky, když byl boj s Psychomantisem. On vlastně uměl číst z memory karty a tedy, jo, a nemohli jste ho trefit, když jste po něm stříleli, tak jste ho vlastně nemohli trefit, protože jste měli kabel prostě v tom prvním portu PlayStationovým, jo, takže ty si střelil a on uskočil, že prostě věděl, že tam vystřelíš. No, takže ty jsi musel vzít a z prvního portu to dát do druhého portu, tu hru nastavit v menu, aby on prostě, a on, pane bože, já neumím číst tvý myšlenky, co se to děje, a on prostě úplně takhle kecal. Look hard at those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. To pík, kurva! Špatně. No. To mě sere, to jsem nechtěl. Ještě jak to řek, ty vole. Já jsem myslel, že jdu dobrým směrem, on nevadí. Boss, I've uploaded some photos to your iDroid. Use them as clues to find the locations they show and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence deja vu mission. Oh, počkej, tak to jsem mohl dát restart, ty vole. Abych neměl ten fail. A dám restart, omlouvám se. Jsi pojebal, já jsem to pojebal. Jsem vybuchnul, kurva. To mě sere, jak jsem měl to noční vidění, vole, jak jsem nedával bach. Kept you waiting, huh? Sranda, jak on se teď takhle jako hejba. Takže vytáhnu nůž a on se najednou trošku sklidí. Speak. The map has been updated. Jo, ten začátek je hodně dobře udělaný. Ty vole, jako na jednu stranu, proč by zkazil dobrý rum kolou? Víš, jakože... Já třeba, jako řekněme, že... Víš co, takový ty lacinější whisky, jako je Jameson, nebo takhle. Tak jo, tak si třeba dám taky s kolou, že jo, jednou za čas. Ale jako pokud mám něco takhle drahýho, jak jsem měl třeba 12-letýho Chivase Regala, jo, co si stojí flaška, ty vole, přes 800 korun, tak jako nebudu to kazit kolou, že jo, na jednu stranu. Takový divný. Jako škoda, mi to přijde. Jo, přesně tak. Aspoň někdo tady hrál jedničku. Tak já si dám taky teda, Jacobe. Nebuď teplouš, pojď si nalejt. Já si taky naleju. Sice, ne, rum, ale whisky s kockou.
Ty. Tak Božkov je sračka, že jo? Neřeknu, kdyby spil finskou třeba, ty vole. Jo, Finlandii, jako, to je zase jiná úplně viska, zvlášť když je z mražáku. To je úplně vynikající. Sice už jsem to neměl několik let, ale... Škoda je, jo. Nebo co mně přijde škoda, že vlastně já přes toho vojáka normálně přebíhám. A když si doufám, že to teda bude ve Phantom Painu. A to, že vlastně když byli uspaný nebo cokoliv, tak on vlastně, když jste úplně prostě sprintovali, co to šlo, tam jako nebylo sprintování, jo, tam bylo v těch starých dílech jen takhle běhání, žádný takovýhle sprint tam nebyl, ale vlastně on a najednou prostě šel přes tu mrtvolu jakože opatrně, aby ji nezbudil, což byl zase detail zajímavý. Metal Gear. What's that? Metal Gear. Huh? Zdravím Alexi, víte jak se vede. What? Dobrý je Che Guevara. Che Guevaru jsem neměl. Big Boss je něco Metal jako Che Guevara. Something something. Someone's in the outhouse. Some soldier with stomach trouble? I think he's gonna be a while. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Řekni to s tím Johnem a pak půjdu. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Nemrdský. I'd say he's having a tough time in there. Teď to neřekne. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Už to nechci říct. Those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. I don't think I remember that one. Metal Gear something something. Jo, to mám úplně stejně. Be careful. There are directional mines around there. Who am I? One of your fans. Ty vole, jo, to co teď řek, kdo jsem, jeden z těch fanoušků, tak to v jedničce vám volal vlastně, když jste sebrali první tu minu, tak vám to volal Cyborg Ninja, neboli Grey Fox, zase, neboli Frankie Jäger, ono je to těžší jak vysvětlit, ale byla to prostě postava, která vám radila a kterou jste v minulosti vlastně, dá se říct, skoro zabili. Recreate the scenes shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. Night vision goggles illuminate the area in front of you in near infrared.
Hele, Petře, já to budu hrát určitě ještě hodněkrát, takže na jednu stranu si myslím, že to bude lepší vysvětlovat tak nějak... So, you like adventure games. I can read you like an open book. Psychomantis? Kde byla ta další? Sakra, spad čet, kurňa. Ale jako pointa je, že jdeš zachránit tu holku a toho kluka, že jo? Tady na tom ostrově z toho kempu jedeš zachránit. A prostě získat informace, co se děje a tedy. No, tam jiná je nastavená takhle. Look hard at those mystery photos. Try to recreate a scene from them. One will be enough. Sice je to předělávka trošku, ale... To pí kurva! Kdy to bylo na druhou stranu? Mně se líbí, jak vole, když do mě střílej a tedy, tak třeba ono to není moc dobře vidět, jo, ale Snake je prostě špinavý teď v obličeji. Je taky zase detail, úplně k ničemu, ale... Ty vole, proč mi to nejde běžet a zůstat v tom lehu? To nechám. Předtím mi to ale šlo. Mačkám něco špatně. Další, co máme tady v tom. Kdo píči, to je úplně starý Metal Gear. Úplně ještě na MSX-ko. To bylo ještě takhle ze zhora. Tik, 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 tik.
je drsný. Nejdelší ten. Snake, talk to me. Snake. Dám restart. Tam akorát teď si dojdu nahoru, seberu jednu tu minu jenom, že víc jich nepotřebuju. Tak tady to znáš, ne primále, tu úvodní teda. To stejný, když si všimneš, nebo všimnete, vy co jste hráli Metal Gear 1, tak jak prostě jen tak chodím po tom ostrově, nehraje žádná hudba vlastně, nebo normálně nehraje žádná hudba, tak vlastně slyšíte v pozadí ty vlky a prostě to foukání větru a tedy z Shadow Moses, což je vlastně z jedničky. To není Battlefield, ale ve vrtulníku jakože letíš, ale jen seš ze strany. Jo. Já tam pak dám misi, až tady tu dohraju, tak dám misi, kde jakože lítám ve vrtulníku, ale neovládám ho. Můžeš ovládat jen pozemní vozidla. Což je Jeep, je tam tank, ale není to přímo tank, jo, ale... I've uploaded some photos to your iDroid. Use the Jeep cruise to find the locations they show and recreate the scenes they depict. We're counting on you, Snake. Commence deja vu mission. Spit it out. The map has been updated. Seš vlastně ze strany toho vrtulníku a můžeš střílet a td. Tady to už vidím dneska po třetí, ale mě to nevadí zase tak nějak. S BVPčka můžeš jezdit. Možná pak v té plné hře tam bude i motorka a td. Ale když bych to dokončil, tak kdyby to bylo... Já jsem hrál všechny, kromě Peace Walkera jsem hrál. 4 jsem hrál teda taky. 4 je na PlayStation 3. Guns of the Patriots. Nehrál jsem Elite Dangerous. Ale časem si to asi koupím, že vypadá to zajímavě. To stejně Star Citizen, ale... Ten je ještě hodně daleko, než bude vůbec tam, kde Elite Dangerous. Hele, na Steamu máš... Hele, jako pro slabší PC... Konami dělá hodně dobrý porty, jo, takže pokud máš doma nějaký 4 jádro, jo, a plus minus, co tam psali za grafiku, GTX 560 nebo 660, takhle nějak, prostě, jo, že počítám s tím, že většina z vás má prostě počítači NVIDIA,
Ale jako na Steamu máš ty, ale nějaký 4 jádro a plus minus, vole, já taky nemám novou grafiku, že jo, nebo prostě jako nějak extra počítač, ale... Ale jako funguje to dobře, jo, sice třeba to nebude žrát úplně na to nastavení, jak mám já, jo, jakože všechno extra high, extra high, extra high, ale hrát ti to nejspíš bude, nevím, co máš za počítač, že jo. A říkám 4 jádro, já nevím, 8 giga RAM, minimálně, to už je takový, takový standard v dnešní době mít 8 giga RAMek. Jo. A prostě nějakou tu grafiku, já nevím, tam psali asi 670, 660, tak něco, fakt nevím. Stačí se podívat na ten, na Steam. Tam to je napsaný, co je, co to vyžaduje. Look hard at those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. Teď je to ještě navíc ve slevě, což je dobrý. Recreate the scene shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. I'd say he's having a tough time in there. Řekni to s tím Johnnym. Mě sereš. I'd say he's having a tough time in there. Až to teď neřekne. Someone's in the outhouse. Some soldier with stomach trouble? I think he's gonna be a while. Better leave him alone. Better leave him alone. I'd say he's having a tough time in there. Heat sources. They'll reveal a lot you couldn't see with a naked eye. So, you like adventure games? I can read you like an open book. Unity neřeš, Evolve, jo, to je trošku náročnější. No, jako, pokud se smíří s nějakýma medium, low detailama, tak jako, není problém, že jo, hrát, dá se říct, většinu her, ale já třeba se s tím osobně směřovat moc nechci. Look hard at those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. Shadow Moses Island, a remote island off the coast of Alaska. Or not. Čurák. O můj bože. Recreate the scene shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP. This is a top secret black op. Pojďme se někam. Spit it out. The map has been updated. Outside the mission area. How to leave the mission area?
Caution, you are about to leave the mission area. Rovno vidíš, tak do konce. Look hard at those mystery photos and try to recreate a scene from them. One will be enough. Jednička. HD kolekci. Hele, Vojno, je teď víc kolekcí, jo. HD kolekce, myslím, že je možná ta stará a oni pak vydali ještě Legacy kolekci. A v té je i ta jednička, myslím, jo. A nebo pokud ty máš teda určitě, když to teda takhle to píšeš, že bys si to koupil, tak máš asi PlayStation, že jo? A co to bylo tady to? To jako, co to? No aha, na to se nedále. A vlastně Hind D. Opět je to fakt Hind. A vlastně... jako jednička je myslím možná i zvlášť třeba jenom, jo? Je prostě je na PlayStation jednička. No, piči, dobře. Recreate the scene shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. Já nečekám na nic. Tak když tam něco vidím, tak si to koupím. Pokud to chci, ale jinak na to eseru. Stejně mi jde k hovnu, já potřebuji... tu. Hidden camera. Čekej, to jsem mohl možná... čekat. Byla ta kamera, mě viděla? Asi jo. Tady nic není. No. Snake, this is Kazuhiro Miller. It's been a long time. Master. What are you doing here? No, no, vidíš, tak aspoň že tak. A nejsem tak blbý, jak vypadám. Na... just what I'd expect from the legendary mission Snake. Mission info has been updated. Oh, tamhle voják. To jsem si předtím nevšiml. Legendary Snake. Jak si hned lehnu? No? A takže... Hm.
Ty vole, já to nechápu, protože si občas lehne. Nebyl čas, Herman mraky. Zítra budu hrát asi Never Alone nebo Vanishing of Ethan Carter, ještě nevím. A ještě nemám dohraný o toho, jak se tomu říká. Almost there. Wow. Almost there. A Far Cry ještě nemám dohraný, pak mám Styxe, na to jsem třeba úplně zapomněl. Jsou tady schválně daný ty světla, ne? Aha, ty vole, tam jsou ty idioti. Oh shit. Oh, tamhle je krabice, ty vole, já už si nepamatuju, co v ní bylo. V Metal Gearovi v něm, v té jednice, buď v něm byl čav granát. Tohle byl v tom čav. Ne, ty vole. Smoke tam je teď. Čaf už neexistuje. Jo, třikrát čaf. To je v píči, ty vole. We can't confirm the scene if you're spotted and being pursued by the enemy. Be careful. Ještě tak vypadá. Ty vole, ty čurák vlez do toho kanálu.
7. We've checked the area and found nothing. Calling off the search. Over. This is CP. Understood. Keep your guard up. Out. Dám checkpoint. Doufám, že to bude tady, když je alarm. Asi jo, ale... Na. Boss, use those VIs as clues. Find the locations they show and recreate the scenes in the photos. We're counting on you, Snake. Ale mám to sebraný. Se podívat do toho nákladňáku, co tam je. Pistola. Je to upravený ta hudba, ale nevadí. Gun. It's different. That gun's light is an unusual color. I wonder what it's used for. It disappeared. I couldn't tell you why, but it looks like that gun's light erased the marking. You see any more of those things around there? Looks like that's nothing special. If you want to finish the mission, head for the goal. If you want to look for those other scenes, go ahead. Metal Gear... What's that? Metal Gear... Zdravím, to je Metal Gear. Máš to i v popisu. What?
Kurva, proč to teď nejde? Nechápu. Já vím, že řekl, že nic speciálního, ale je mi prostě divný, že tam u toho Metal Geara, víš, jakože... A tady je moje zbraň. Hehehe. Paráda, spávačka. Spávačka je hlavní zbraní. Pro ty, který to myslejí Metal Gearem vážně. Kojo, na jednu stranu máš pravdu, no, řekl, že nic speciálního, což Revengeance ne, že by toto. Free anebo buy, cože, free anebo buy. Ta hra se kupuje, jako, není to free. Hraje za peníze, bohužel. Ty vole, tohle tady předtím nebylo. Those mice are Alaskan field mice. No, they're not. Master, are you feeling okay? Mission complete. Co? At least you made it out in one piece. Co to je za blbost? No, jsem to neprošel vůbec celý. Jo, přesně tak, no, máš pravdu, to nebyl klasický Metal Gear díl. To mě sere, ty vole. Já jsem nevěděl, že to je konec. Yes, sir. Yes, he made it to the goal. What's that, sir? There are still scenes left to recreate. Yes, sir. Yes, I... Jak on je dabuje. Teď je tam rozhovor s Ocelotem a s tím. To byl rozhovor s Ocelotem a s panem prezidentem. Není to free, stojí to teď zrovna 16 euro. Omlouvám se, ale budu si to muset dát znova. Protože... protože chci vidět všechny ty věci. A já jsem nevěděl, že to bude konec mise. Silere, ty vole, všechno, co nevypadá jako lolko, je free, víš co? To mě sere, už jsem měl, ty vole, Tranquil Gun a ten samopál. A mu se stejně nejvíc líbí ten začátek, takže... Jak se ten Snake mění ve Snakea. Papa. Kept you waiting, huh?
Jo, jinak dneska jsem našel jeden článek, kde prostě lidi, kteří se hrabou v takových těch jako ve Steamech a Microsoftech a to kdy co má být. A tak, takže někdo tam našel údajně zmínku o... Tyhle, teď nevím, jestli to bylo 18. 18 nebo 23 február. Že by mohl být Metal Gear, ale je to takový divný datum, že to je docela brzo. Na jednu stranu. Já teda osobně spíš počítám s tím, s létem. Léto až podzim. Ale kdo ví, že jo. Já se těším taky hrozně moc, abych pravdu řekl, ale bojím se toho, že to nevyjde současně na počítač jako na konzole, víš? Na jednu stranu. Že tam bude zase půlroční až třeba i roční odsud. Což na jednu stranu by byla škoda. Ale uvidí se. Abych to taky rád měl doma, ale bohužel budu muset čekat na PC verzi, která samozřejmě bude, jo. Se nevšim. Jo, aha, to je vždycky při výsadku. Tady tu kdy jsem minule nešel. Asi se můžu podívat, třeba tady něco je. Krom mini. Shadow Moses Island. A remote island off the coast of Alaska. Or not. Or not. Tady jen 16 enemy. As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP. This is a top secret black op. We're about to leave the mission area. Jako jo, tak ty máš PlayStationa, že jo, ty si to můžeš koupit na PlayStationa, tam jako... Snake, this is Kazuhiro Miller. It's been a long time. Master, what are you doing here? Thank you.
Just what I'd expect from the legendary Snake. It's been updated. Ty vole, zase mi nelehne hned. Co to? Já to nechápu prostě. Kdy to mám a kdy to nemám zmačknout. Tak já jsem původně chtěl taky kupovat PlayStation na 4, že jo, ale tím, že prostě já jsem už tak nějak od začátku i tušil, že to vyjde na počítač. Nebo jako vícero lidí se to domnívalo. Tak jako na jednu stranu ještě to odložím toho PlayStationa, protože když to vyjde na počítač, já si to radši zahraju v lepší grafice a tedy. To nevím, ale zatím ti to asi nikdo moc neřekne. Jestli to vyjde souběžně nebo ne. Abych je vlastně nemusel zabíjet. Abych je mohl možná i to omráčet. The light on that gun. It's different. Jo, takhle. Metal gear. Solid. Snake's 3D model was made up of 690 polygons. 690 polygonů. Are you an otaku too? O tak on skurvený. If we make it through this, I'll tell you. Metal Gear, solid. Nedrsný. Snake's 3D model was made up of 690 polygons. That gun's light is an unusual color. I wonder what it's used for. It disappeared. I couldn't tell you why, but it looks like that gun's light erased the marking. You see any more of those things around there? Oh, oh, oh. Metal Gear. Zdravím Neone, vydržte, vy teď píšete strašně dlouhý ty věci. Looks like that's nothing special. Spit it out. The map has been updated. Uh.
Ale to musíš vyzkoušet. Většinou bez změněny voltáže se dá jet o nějakých... Záleží, co, z jaký procesor zrovna máš. Nemyslím model, ale prostě jestli je to lepší kus nebo horší kus. Jo, mně se většinou dařilo plus minus kolem 300 až 500 MHz bez změny voltáže. Takže řekněme, že z té 3.1 uděláš třeba 3.5, když budeš mít štěstí třeba i 3.7. Pak už ale budeš asi nejspíš muset měnit voltáž, ale nevím, jo. Jako říkám, každý procesor je jiný, jako i když budeš mít 10 procesorů tvýho typu, tak každý to bude mít třeba trošku jiný nebo odlišný. Jako nebude to o dost lepší grafice, jako ta hra není o hezčí graficky, ta hra je stejná. Jediný co, jako není stejná, jo, máš tady víc vyhlazování, do dálky vidíš víc a tedy, jo, takže jako změny tady určitě jsou. Ale že by to bylo nějak úplně extrémní oproti čtyřce se říct nedá. Tohle já bych mohl i projít. Nebude lepší, na PlayStation 4 Gram Zero zběží stabilně na 60 FPS. Jo, tak což úplně bohatě stačí. Jo, stačí i těch 30, jako 60 je samozřejmě v takových o něco plynulejších, ale... 60 je dostačujících, bych řekl. Jo, musíš sám ho zkoušet. Jasný, no, frame bude asi lepší na PC, ale nebudu si dělat pro... do předpovědím vlzdi. Že M, jaký M, buď mi tady něco chví, že M kopne Sony do prdelky a půjde i na PC. Já tam mám jen M, víš. To není, Sony si zaplatilo u Metal Gear Solid 4 exkluzivitu. Takže to není, že by někdo někoho kopal do prdele. Ale, a navíc Metal Gear Solid 4 je na Blu-ray, což by na Xbox znamenalo 5-6 DVDček. Což je úplně sračkozní, si myslím. Jo, takže jako, tam je to zase to trošičku těžší říct. Jo, MGS, už to vidím, dobrý. Zdravím, Melouna, neučesal jsem se. Já se nečešu.
scene. Nevím, neřekl bych. A bych řekl, že vypadám úplně stejně. Další fox die. Functionality has been restored. Don't mean to. Snake, you okay? Fox dies. Fox engine came out on top. Thanks, Fox engine. Don't mean to. To je čurácký, ty vole, pane bože, on si dělá prdeli sám za sebe, ty vole. O, díky, pane. Ty vole, to je píčovina, pane bože. Bývaly náboje. If you want to finish the mission, head for the goal. I've marked it on your map. If you want to look for those other scenes, go ahead. Jo, jasně, tady je ta weapon. Jo, to mi jako označil. No. Marker placed. Jo, označil teda. Na. Marker placed. Jo, označil mi tohle. Tohle nepotřebuju. Marker removed.
Jako, že to není třeba starý Sokom. To by bylo opět paráda. A FAMAS. Another scene recreated. Nice work. Oni za chvíli usnou. Take another look at the VI. Take another look at the VI. Tady nejsou nikde náboje, kurňa. Tady nic není. Tamhle voják. Kojima Productions. What about that oval on top of it? Why is it empty? It's as if something belongs there. I feel like I've seen that before. Something's missing, though. There's got to be some kind of trick to that. See anything out of the ordinary around you? Ah, teď mi to docvaklo. Ale až teď. Tady je znak.
Kojima Productions, LA. If you want to finish the mission, head for the goal. If you want to look for those other scenes, go ahead. Tady je tamhle ten. Spit it out. The map has been updated. Ty vole, on zrovna uhne tou debilní hlavou, ty vole. Vedle, Ty vole, to mě tak serou. Ještě to pořádně neumím. Vejš teda.
První zbraní. Kojima Productions. Recreate the scene shown in those mystery photographs. You can check the photos using your iDroid. Ještě mi chybí jeden voják na označení. Jednička, kde byl... Armored Vehicle... Submachine Gun? Jo, to je tohle. Handgun? Handgun. Weapon. A kde má ten logomarking area? Logomarking area. Tady další a tady další. Co tady? Logomarking area. Jo, jasně. Okay. Marker placed. To ale tak to je tohle teda. Ah, hello. Metal Gear 2. Solid Snake. Snake was 16 by 32 pixels and 8 colors. When making decisions on the battlefield, there's no single right answer. Just trust your own judgment. Over and out. Metal Gear 2. Solid Snake. Good. You erased a marking. Looks like there's more of them. You might be able to erase the markings, but the memories will never disappear. Marker placed. Bude vevnitř. Nebo taky ne? Někde musí být jeden vojáček, kurva. Marker placed. Logo marking area. Co to bylo? Oh. Já si, že se probudil, ty vole. Ale našel jsem aspoň to logo. Že by bylo z druhé strany něco.
Je to možný. Další logo. Marker placed. Metal Gear Solid 3, Snake Eater. Snake's model was 4800 polygons. Let's make this the greatest 10 minutes of our lives. To better stop Metal Gear Solid 3, Snake Eater. Snake's model was 4800 polygons. Let's make this the greatest 10 minutes of our lives. Nice work, keep it up. Pak kam teda logo? Marker placed. Tady. A ještě musím někde najít vojáčka jednoho kurně. Is open. Somebody's inside. In the photo, the soldier in the tank was slumped out of the hatch. Find a way to make that happen. The tank. Its hatch is open. Somebody's inside. Another scene. Something, something. Oh. Metal Gear Solid 4. Guns of the Patriots. Snake's model was 14,000 polygons. I have you. Ono jak to říká tím gay hlasem, ty vole, to je všechno. Metal Gear Solid 4. Guns of the Patriots. You. Snake's model was 14,000 polygons. Disappeared too. Huh. There's still more to go. Where could the next one be? Jo, dva jsou tady teda. Submachine gun. Potřebuji ještě toho jednoho vojáka. Zdravím, Rebelo. Ale vůbec nevím, kde by mohl být. Nááááá.
Tady ten kemp jsem pořádně neprochodil. A chopper and two sentries. Jo, takže tohle mám. Tohle mám taky, tohle mám taky, tohle mám taky. A car. Jasně, projezd se jeepem, beru. The last photo's missing. Oh, sorry, I forgot it. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. Manual. A chopper and two sentries. Jasně, jeep beru. Ten je tamhle. Is that it? Jde to, jak u tebe. A chopper and two sentries. Furt mě nenapadá, co u toho. Darkness. Like some kind of blackout. Snake, it should be on the back of the disc case. Or what about the manual? There's gotta be a clue somewhere. Jako já vím, co to je z jedni... Já už vím, ty vole. Jo, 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 už si to pamatuju. Teď jsem si vzpomněl. Ty vole, já jsem tak dobrý. Ale nevím, jak tu helikoptéru, ty vole. Almost there. Is that it? Tady? Já vím, že jsem tam za něčím byl, ty vole. Oni spějí, to chybí. Dávej. Take another look at the VI. Ty vole. Nevadí. Jo, přesně tak, musím to vzít s těma dvěma, stejně jako to bylo v jedničce. Ty vole, co ten Nate?
Měl bych jít asi spoza toho typu, ale jako jsem... Nerozstřílej něco. A ten poslední... pokud je to, co si myslím... Boss, get back to the mission. Co si myslím, že vím, co je. Oni teď asi budou hledat. A to je jedno, počkat. Checkpoint. Boss, use those VIs as clues. Find the locations they show and recreate the scenes in the photos. We're counting on you, Snake. Is that it? It's not right. There's something missing. Stop it. Take another look at the VI. It's not right. There's something missing. Co pf, teď nechápu. Jo, takhle. Už to chápu, jo, a počkejte, až se probuděj. A je to. Ale tam byli, no. Můžu vzít tři. Just like old times. Great, you recreated a scene. Takže, tu poslední s tím černým obrazem, kterou si myslím, že vím, co je, tu nechám nakonec. Teď ještě půjdu odstranit tam ty dvě loga, udělám tam to a odejdu. To znamená, jako, že ukončím tu misi. Looks like that's nothing special. Do piči tady Ground Zeroes, oh yeah. Kolik má Snake tady? Metal Gear Solid 5, Ground Zeroes. From 2D to 3D, then voice, and freedom of movement. Facial expressions too. I guess your face has a few new wrinkles, but I've never seen more emotion expressed through it. Joy, and rage too. What an age we live in, huh Snake? Wonder what they'll think of next. Metal Gear Solid 5, Ground Zeroes. Už řekne jen tohle, jo. Neřekne, kolik má poligonů. From 2D to 3D, then void. It disappeared. I couldn't tell you why, but it looks like that gun's light erased the marking. You see any more of those things around there? Light does nothing, huh? Čekat. Tady někde musí být ještě jeden, který jsem si nevšiml. Zase ne. Someone's in the outhouse. Some soldier with stomach trouble? I think he's gonna be a while. Better leave him alone. Jo, Snake. Je, ta postava se jmenuje Snake. Neboli Big Boss. A neboli dalších pět různých Snakeů. Ale kde to může být?
jako. Na té střeše, že by to bylo. Asi jo, na té střeše. Jako krycí jméno, víš co? Nebo jak to říct? Jasně. Metal! Gear! Back then, Snake was just 16 by 32 pixels, and only 4 colors. Jasně. Miller here! Be careful not to let the enemy detect you! Over! Metal! Gear! Good. You erased a marking. Looks like there's more of them. You might be able to erase the markings, but the memories will never disappear. Takže teoreticky už mám všechno. Jo. Skoro všechno. Poslední mi zbývá černá obrazovka. Tady je poslední. Uí. ...54 minut mi to trvalo označit všechny. O, hodinová mise. Když to člověk jede poprvý, dá se říct. To svítí sem zase. No a když si to člověk vezme, tak ta hra vůbec nemá hodinu a půl. Tak, to prostě píčevina, vole. Za těch 20 euro je tam to mraky. Almost there. Co? Is that it? Great. You recreated every scene. See, now head for the goal. You can check its location on your iDroid. A já jsem si osobně říkal, jo, že tam bylo, podívej se dozadu na obal. Tam vlastně v jedničce bylo vzadu na obalu kodek, číslo, aby člověk otevřel bránu. Jinak se to prostě nedalo otevřít. Že jste se přesto nedostali, nebo pokud jste neskoušeli úplně všechny čísla na kodeku. Tohle tady jsou ty náboje, co jsem hledal. A on je to Mantis. To jsem si myslel poprvé, že to bude Mantis, ale pak mě napadla ta... No, no, they're not. Faster.
Are you feeling okay? Mission complete. At least you made it out in one piece. A tak zase musíš brát, že tady v těch dílech jako ve trojice, v Peace Walkeru a teď v, tady v tom díle, tak je to táta toho z jedničky, dvojky a čtyřky. Víš, takže ona je to takový jako, ona to je rodina, co má tady ty žaludeční problémy, dalo by se říct. Budu mít kolik, tak 40% hotovo, možná. Přibližně. Not yet, Snake! It's not over yet! Impressive work, Snake. Mission complete. Is not what I'm here to say. Believe it or not, the real mission starts here. Huh? This is not Master Miller. Snake, you're too late. It's me, dear brother. I'm gonna ask you some questions about Metal Gear Solid 1. Lel, if you answer all of them correctly, then and only then, you truly clear this mission. Je tam 6 misí. I'll even throw in a special bonus. You didn't think you made it this far by yourself, did you? But you'll have to solve the rest of this riddle yourself. These questions will test your knowledge of the original Metal Gear Solid from 1998. The difficulty level is normal. Get just one question wrong, and the mission is over. There are no continues, my friend. Don't even think about looking up the answers online, or I'll know. Ready? Metal Gear Solid quiz. Jo, dáme si Metal Gear Solid quiz. Here we go. Snake! Mogu se na feature Snake in Flanderovich Island. Shadow Moses? Correct. Question? Diamond Control Missile nickname. Nikita. Correct. Question? Why did you need to call the correct order mailing? Correct. You're pretty good. You're pretty good. I asked. The next general special forces, Foxhound, Urgen treatment, gene therapy. Počkej, uprising with Foxhound. Já myslím, že to je... Tohle já si nejsem jistý, jestli je to genová terapie. Nebo cyborg implantát. The next generation special took part in the uprising with Foxhound. U Foxhoundu byl ale i ten, ty vole. Cyborg ninja. Já dám tohle. Correct. Ahaha. Nuclear Warhead Storage Building Otacon Lab. Ty vole, tak to je drsný. První patro tam byl ocelo. Druhý patro. Třetí patro to mělo. Ale třetí, ne, třetí patro byl... Ty vole. A jsem v prdeli. Třetí. Incorrect. How did you forget? You missed your last chance. Kurva. You'll regret that forever. Šest misí na jedné mapě.